Takhle vypadá hrušeň po zasazení. Je březen. Je to jenom proutek. Takže jsem si ho zastřihl do výšky, kterou chci. Nahoře nechám jenom pár pupenů, ze kterých to dál poroste. Tady je další hrušeň po prvním roce. Takže loni tady zůstal jenom ten proutek. Z něho to pokračovalo dál nahoru plus 3 větve do stran. Provázkem jsem se snažil to oddálit od té středové větve. Takže takhle vypadá hrušeň po jednom roce. Má 3 větve, který už jsem zkrátil zhruba na polovinu délky. Podstatný je, aby ty konce těch větví byly ve stejné výšce. Což možná na tom videu není úplně poznat, ale jsou. No a potom takhle pod úhlem 45 stupňů mám vršek. A tady je další hrušeň po 2 letech. A už má ty větve tak všelijak, ale zase je tam stejný princip. Ty hlavní větve jsou zastřihnutý, což se udělalo teď v březnu, tak aby končily ve stejné výšce. Tady jsou 2 delší větve a z boku jsou 2 kratší. Jsou kratší, protože začínají výš. Takže jsou kratší, aby končily ve stejné výšce. A nad nimi zase pokračuje ten terminál, který jsem zkrátil zase tak do těch 45 stupňů. I když to možná na kameře může být matoucí, že to vypadá trošku jinak, ty úhly. A ještě tady jsou nějaké další boční větve a ty se musí zkrátit ještě víc, aby ta hlavní větev byla dominantní proti ním, aby ji nepřerostly. Záleží, jak jsou posazené. Tady ta třeba vede trošku vodorovně, tak ta není nebezpečná, tady ta vede spíš nahoru, tak je potřeba ji hodně zkrátit. No a žádný další patro větví tady není zatím. Takže tady zase je to ustříhnutý u pupenu a poroste to dál nahoru. Takže hrušeň po 2 letech.